televize Nova uvádí Tisíc a jedna noc. V hlavních rolích v českém znění Jan Šťastný, Kateřina Lloydová, Filip Jančík, René Slováčková, Marcela Nohýnková, Jan Vlasák, Petra Hobzová, Hana Igonda Ševčíková, Martin Sobotka, Růžena Merunková, Zuzana Hikišová, Vojtěch Hájek, Radana Hermanová, Karel Richter, Jindřich Žampa, Anna Marie Šedivková, Aneta Talpová. Dále v českém znění Michal Holán, Petr Burian, Stanislav Lehký, Svatopluk Šuler, Anna Fialková, Ivana Korolová, Lucie Svobodová a další. Zvuk Jiří Bartoš, produkce Martin Kot a Jaromír Šindelář, dialogy a režie českého znění Jiří Kvasnička. České znění v DV agentuře SRO v roce 2011 vyrobila CET21 společnost s ručením omezeným. Vezměme se. Budeme šťastní, to ti slibuju. Nebudeme šťastní, Keremi. To nejde, pochop to. Přestaň, prosím. Vím, že máš pravdu, moc jsi se trápila. Věř mi, že tě chápu. Ty mě chápeš? Jak mě můžeš chápat? Věděla jsem, že miluješ Šehrezádu a i tak jsem byla s tebou. To prostě nemůžeš chápat. Jak se stydím, jak se nenávidím. Benu, zapomeňme na minulost. Já se změnil. Jsem úplně jiný člověk, věř mi. Zkusme na všechno zapomenout. Dej nám ještě šanci. Ne. Běž pryč. Benu, prosím. Benu, prosím. Kereme, odejdi. Dobrý den. Vítej. Děkuji. Objednala jsi mi čaj? Věděla jsem, že miluješ Šehrezádu a i tak jsem byla s tebou. Ty prostě nemůžeš chápat, jak se stydím, jak se nenávidím. Přišel za tebou až sem. Koupil i prstýnky. Znamená to, že tě chce získat. Podle mě si mu měla ještě dát šanci. Ne. Kvůli Keremovi jsem ztratila veškerou sebeúctu. Sama sebe vnímám jako ubohou ženu. Nechci už samu sebe ještě víc nenávidět. Toto bylo tak hrozné. Vypadal, že ho to mrzí. Nedivím se. Koupil prstýnky, přišel za mnou až sem. Omluvil se, prosil mě. A? Neřekl, že mě miluje.
Předtím ti nikdy neřekl, že tě miluji. Řekl mnohokrát, ale lhal. Věděla jsem, že lže, a on to věděl také. Ale tentokrát nechtěl lhát. Ano. Poprvé byl upřímný. Ale nemiluje mě. Máš na stavbě hodně práce? Ne, proč? Nezajdem k moři? Jasně. To nemůžete, tady bydlí lidi! Člověče, to nemáte žádné svědomí? Mám snad zůstat s dětmi na ulici? Nezdržujte, pane, měli jste snad dost času na odchod. Na kolenou vás prosím, mám 3 děti, jedno z nich je malé. Kam máme jít, ha? Kam máme jít v téhle zimě? Ale co je mi do toho, běžte kam chcete, měli jste odejít dávno. Ne, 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 nedělej ne. To, Kadire. Tohle vám nedovolí, vy jednu přesloužáte. Pusťte mě, jsem vás zabránit, uvidíte. Pusťte mě, to nedovolím. Tak mě zabijte, zabijte mě. Tohle nedovolím. Já tě prosím, nedělej to, Kadire, nedělej to. Tam mě zbouráte, já jsem proč malou. Něco přestaňte, nedělejte to. Nedělejte to, přestaňte. Říkám vám, že vás nezbouráte. Co kdybychom to zmenšili? Tabuli dáme sem, získáme tím prostor. No víš, plánuji to vyřešit na základě počtu studentů. Za rok by se měl jejich počet zdvojnásobit. Vaše káva, prosím. Máš pravdu. Máte ještě nějaké přání? Ne, ne, díky. Dobře, tak dobrou chuť. Co třeba takhle? Dejme knihovnu do hlavní budovy. Bude to tak lepší. Co říkáš? Proč se na mě tak díváš? Při práci jsi úplně jiná. Miluju všechny tvé podoby. Onure, přestaň. Vraťme se k práci. Paní Sabiha už čeká na finální verzi projektu. Co ty na to? Jsem knihovnu nedávno. Co? Řekni, že nejsi. Pokud se mnou nejste spokojený, dejte ten projekt někomu jinému, pane Onure. Ještě nejsi učitelka. Studenti by neměli šanci. Ano. Co jste říkala? Ale Onure. Co jsem říkala? Takhle si mě popletl, vidíš? Hned si vzpomenu. Knihovna. Ano. Knihovnu dáme do hlavní budovy, dobře? Dobře. Co teď? Neměli to zbourat. Slíbila nám to ta architektka. Ať je všechny Bůh potrestá. Všichni jste lháři. Nikdo nemá svědomí. Je tu dneska Melek? Proč? Nevím, co je s Benu. Benu je ve Fenery. Má se dobře. Cože je ve Fenery? Mm-hmm. Proč mi nic neřekneš? Nevíš, jak se o ní bojím? Ty si teda. Kde je ubytovaná? Říkala něco? Proč to chceš vědět? Snad se tam za ní nechceš vydat. Jasně, že chci. To teda ne. Onure, já za ní musím jet. Nemůžu ji nechat v takovém stavu. Jak víš, v jakém je stavu? Moc trpí, nevidíš to? Už jsme o tom mluvili. Nech to tak. Nenechám to tak, vždyť trpí kvůli mně. Netrpí kvůli tobě, trpí kvůli Keremovi. Už jsme o tom mluvili. No jistě mluvili. Proč se pořád cítíš za všechno vina? Nejsi za všechno zodpovědná. Přestaň se už trápit.
Nerozumíš mi, Onure. Ty mi nerozumíš, Šeherezádo. Dala si Keremovi naději? Nedala. Když si Kerem i přesto zahrával s city Bennu, je to jen jeho vina, chápeš? Ne chyba Bennu. Nech ji, Šeherezádo, ať se s tím vyrovná sama. Ona to nezvládne. Podle mě to vážně přeháníš. Šeherezádo, moje milá, člověk dospívá tím, že trpí. Nech Bennu, ať dospije. Máš pravdu. Je pozdě, musím jít do ateliéru. Běž, workoholičko. Vítejte, pane Kerane. Pošlu paní Sabihe finální verzi, potom se ozvu. Dobře. Dobře. Pěkný den, paní Nurhayat. Pěkný den i vám. Dobrý den, Šeherezáda. Jedu s Fenem. Byl jsem za Bennu. Jak se má? Vypadala skvěle. Prospělo jí, že odjela. Asi jsem prokletý. Všichni, co se mě zbaví, jsou šťastní. Byl, pane. Vždyť paní architektka nám dala slib. Neměli nám zbourat dům. Ach, vidíte, měla jsem jí zavolat, až přijdou. Vždyť jste byl přitom. Počkejte, paní, to bude nějaký omyl. Kdo to je? Řekla, že ho nemohou zbourat. Přišli a zbourali ho. Co mám teď dělat? Mám 3 děti. Máme snad začít bydlet pod mostem. Ach, bože, chráně, co to povídáte? Počkejte, paní. Co je, Gany? Kdo je ta paní? Je to jedna z obyvatel Tuzly, Šeherezádo. Přišli dělníci a zbourali jí dům. Jak to? To není možné. To bude nějaký omyl. Zbourali. Dům nám zbourali před očima. Vždyť jste nám tehdy slíbila, že nás na ulici nikdo nevyhodí. Zbourali? Tak co, Burhane, už jsi začal se stavbou továrny? Už brzy. Nejdřív dořeším ten pozemek, potom začneme stavět. Tak gratuluju. Sedím tu dlouho. Jdu se podívat, co je v práci. Měj se. Měj se. Šeherezádo, vítám. Žádné vítání, pane Burhane. Jsem smutná z toho, co se stalo. Pověz, o co jde. Tohle jsem od vás nečekala. Nakonec jste jim ty domy zboural. Bravo! Co teď bude s těmi lidmi? Není to hřích? Co by se stalo, kdybyste počkal do léta? Je tak těžké pomoci těm ubohým lidem? Obtěžovala jsi se sem jenom kvůli tomuhle? Ti lidé vás vůbec nezajímají. Stále to můžete vyřešit, pane Burhane. Pane Burhane! Zlobím se sama na sebe. Ale proč se tak divím? Je takový, jaký je. Prostě Burhan Evliaolu. Myslela jsem si, že se změnil.
uprostřed zimy dal zbourat těm ubožákům domy. Lásko, nepřeháníš to? Jestli to nepřeháním? Žena, celá ubrečená, přišla za mnou do práce. V náručí malé dítě. Byla v hrozném stavu. Chudá, ubohá, úplně zničená. Jak to souvisí s Burhanem? Pan Burhan zaplatil za pozemek a udělal to, co měl. Tohle by udělal každý podnikatel. Ty teď obhajuješ pana Burhana? Je to skvělý podnikatel. Věř mi, to není jednoduché. Investuje peníze, začne práci, zajistí lidem zaměstnání. To nestačí? Aha, chceš mi snad říct, že tohle ho naprosto ospravedlňuje? Minutku. Ti lidé bydleli na veřejném pozemku. Na to prosím nezapomínej. Takže kdybys byl na jeho místě, udělal by si to tež. Lidé jsou na ulici, mají nemocné děti, to tě nezajímá. Dej si pozor, jak se mnou mluvíš. A ty dávej pozor na to, koho bráníš. Jak jsem byla hloupá, jak jsem mohla čekat od Burhana projev lidskosti. Já taky podnikám, uvědomuji si to? Uvědomuju, bohužel. Co dělám v tomto domě? To jako když jsi podnikatel, nebudeme o takových věcech mluvit? Budeme, ale až tehdy, až budeš schopná o tom mluvit bez urážek. Neříkej, že teď odcházíš. Šehrezádo, prosím. Dobrou noc. Fizun, na zítra jsme pozvané k paní Čiče. Její dcera se vdala, nepopřáli jsme ji. Je to ostuda. Promiň, mami, zítra už něco mám. Něco máš? Mm-hmm. Fizun, vždyť nás pozvala už minulý týden. Zapomněla si, kolikrát tě navštívila v nemocnici. Buket nemá všechny malířské pomůcky. Její učitel trvá na tom, abychom je koupili. Nemůžeš to koupit jindy, to snad nespěchá. Ne, nemůžu. Mám to prý koupit hned, aby mohla malovat doma. Dobře, tak vyrazíme spolu. Nakoupíme, co bude třeba, a potom půjdeme k paní Čiček. Mami, běžte tam sama, prosím, já ji pak zavolám. Jak chceš, drahá, ale jistě se urazí. Je prostřeno, paní Nadide. Burču, pojďme, jdeme, děti, ke stolu. Děvčata, umyli jste si ruce? Ano. Ano, mami. Pane Burhane, pojďte jíst. Najeste se. Nemám hlad. Podej mi ubrousek. Pane Burhane, nejste nemocný? Nic mi není. Jsem unavený. Donesu vám aspoň polévku. Hm? Díky, nechci. Stačí, když mi tu zhasnete. Stalo se vám něco? Říkám vám, že jsem unavený. Chci si odpočinout. Jak to skončilo s Rujou? Potichu. Pochopil jsem, že to skončilo. Ticho trvalo příliš mi dlouho. Ptal ses sám sebe. Proč to tak dopadlo? Ano, často. Mně to nešlo. Kerem, věděla jsem, že miluje Šeherezádu. Moji kamarádku. Bude jí milovat až do smrti. Přestaň. Proč by za tebou přijel? Protože mu Šeherezáda nedala naději.
A kdy jsi na to přišla? Na to, že jí miluje. Hned na začátku. Milovala jsi ho i tak? Hm? Ano. Ne úplně. Víš, někdy něco tušíš, ale nedokážeš si to přiznat. Protože se budeš muset rozhodnout. Tak je to. Benu, proč jsi ubližovala a nepřipustila jsi to? Ze strachu. Že pak Kerema navždy ztratím. Že když se zeptám, jestli miluje Šeherezádu, přiznal by to a následoval by rozchod. Byla jsem tak naivní. Byla to ode mě pěkná hloupost. To nebyla hloupost, Beno. Byla to slabost. Víš, každý z nás má svoje slabé místo. Ty ho taky máš. Víš, proč jsme se s Rujou tak dlouho rozcházeli? Moc mi ublížil. Ztratila jsem sebe úctu. Tak se nenávidím. Přestaň, prosím. Benu, prosím. Co jsi čekal? Že tě po tolika ponižování skočí kolem krku? Když jsi snil o Šeherezádě, bylo ti dobře. To už je uzavřené, Merte. Už mě nic nepřinutí myslet na Šeherezádu. Kdo ví proč? Probral jsem se ze spánku, ze sna, z pohádky. Můžeš si myslet, co chceš. Stydím se za sebe. Za to, že jsem ho milovala. No tak přestaň. Už je dobře. Dnes jsi mu odolala. Cítím se tak hrozně, čemně. Nepláč. Prosím. No tak jsem u tebe. No tak. Nečekal jsem, že se mě vzdá. Že to dokáže. Ale vzdala se. Benu se mě vzdala. To je dobře. No a? Ale já jsem si ji chtěl vážně vzít. Vezmeš si mě? Zeptal jsem se jí. Poprvé v životě jsem řekl ženě, aby si mě vzala. Poprvé. Jsi mladý. Ještě budeš žádat o ruku. Nesmutní. Nedělej si forky. Ha, Merte. Jsem nula. Nula. Víš, že jsem překvapený? Ať by Kerem udělal cokoliv, Benu by se ho nikdy nevzdala. Výborně. Není až tak slabá. A nebo mě začala tak nenávidět, že hned s prvním chlapem... S jakým chlapem? Benu tam nebyla sama. Jsi úžasná žena, Beno. Úžasná žena. Jak ti mohl ubližovat? Prosím. Dobře. Dobře, promiň. Promiň. Na něco se tě zeptám, ale řekni mi pravdu. Kdyby ti Benu řekla ano, byl by si šťastný? Nebudeš mi věřit, ale ano. Aby si zase ničil? Ta si to nechápeš. Řekni mi, Kereme, opravdu Benu miluješ? Stejně mi nebudeš věřit. Já jsem... Najednou se to, Benu, promiň mi, vážně, já... Ne, ne, nech to být. Necítím se dobře. Kvůli tomu? Není to správné, čeme. Není vhodný čas. To si nevybereš.
Když přijde láska, tehdy je čas. Ale když říkáš, že nepřišla... Kdyby byla i malá šance, nezahodíme ji, dobře? Já už radši půjdu. Zavezu tě do hotelu. Ne, ne, půjdu sama. Číslo, které voláte, je momentálně nedostupné. Jestli chcete nechat vzkaz... Do 4 hodin nemáte žádnou schůzku. Fajn. Haló? Haló? Dobré ráno, Nurhayat. Dobré ráno, paní Šeherezádo. Jak se máte? Děkuju, jak se máte vy? Díky. Spojíte mě s panem Onurem? Pan Onur ještě nepřišel do práce. Vážně? Řekněte mu, že jsem volala. Samozřejmě. Děkuju, mějte se pěkně. I vy. Teď si dám kávu. Není tam? Ne. Ještě nepřišel. Zdravím tě. Vrátí ti to dobrou náladu. To určitě. Benu, promiň mi. Vážně, já nevím, co ti mám říct. Neomlouvej se, Čeme. Před lety jsme se zblížili, vzpomínáš si? Nezapomněl jsem. Nějak nám to nefungovalo. To se stává. Ano. Potom ti do života přišla Ruja. Prošvihla jsem šanci. Po letech si se zase objevil. V nejhorším období. Ale asi to tak mělo být. Víš, co na tomhle místě miluju? Čas tu jde moc pomalu. Takže? Takže... jsem tu, Ben. Když uvidíš, že je čas, tak přijď. Nedal jsem vám snad dost peněz na to, abyste se odtud někam odstěhovali a opustili ten pozemek? Dal, pane Burhan. Tak proč jste tam zůstali? Mám nemocné dítě, doktor ho poslal. Prohrál v kartách, lže vám. Vím to od sousedů. Já nelžu. Zeptejte se. Mlč! Nestydíš se? Kvůli tobě vypadám před svou dcerou, jak člověk, který bezcitně bourá lidem domy. Pane Burhane, vážně nám onemocnělo. Dost už! Najdi mu nějaký dům. Ať se tam přestěhuje i s rodinou. Dobře, pane Burhan. Jestli se dozvím, že si tomu darebákovi dal jen groš, bude zle. Jak si přejet? Bůh vám žehnej, pane Burhane, děkuji vám. Darebák. Tak máš, buď rád, že ti pan Burhan pomohl. Na jeho místě bych ti nedal nic. Člověče, jestli tě tu ještě jednou uvidím, zabiju tě, mazej. Co pak mám paní Čičer vyřídit? Škoda, že se mnou nejdeš, Fizu. Taková ostuda. Zajdu k ní příští týden. Řekni, že mi není dobře, že je pozdravuju. Dobře. Jak tedy chceš? Nimet, zalij prosím květiny. Všechny jsou suché, ale nepřežení to jako minule. Dobře. Jedu. Pěkný den. Pěkný Mějte den. Se pěkně.
Gratuluju, pane Mustafo. Odteď se budete starat o naší kasu. Děkuji, pane. Díky. Je to tu v pohodě. Ne jako v Biniapi. U nás nejsou šéfové tak vážní a namyšlení. Selmo? Prosím. Běž s panem Mustafou za personalistou, ať ho přihlásí. A řekni paní Tulej, ať mu ukáže kancelář. Ať zařídí, co je třeba. Dobře, pane. No tak, Mustafo, hodně úspěchů. Naschledanou. Dobrý den. Co tu dělá tenhle? Nestarej se. Vždyť pracoval v Biniapi. Vím o tom. Ty jsi ho přijal schválně? Možná ano. Asi něco ví. Proč jsi přišla? Ale ty jsi teda Erdele. Zinku, jednu nargile. Hned, pane Burhane. Pane Onure. Dobrý den. Dobrý den, prosím, vítejte. Děkuju. Jak se máte? Řekněme, že dobře. Vím? Něco jsem zaslechl, pane Burhane. Asi vás to trochu mrzí. Šehrezáda mi o tom včera vyprávěla. Chtěl jsem si s vámi popovídat. Samozřejmě, že ani netuší, že jsem tady. Co si dáte? Může být silná káva? Moc rád. Dvě středně sladké kávy. Dobře, pane Burhane. Chlap chce, abych se odstěhovala. Ha, jako by se mi v tomhle bytě líbilo. Ne, já budu bydlet v něčem hezčím. Samozřejmě. Najdi si lepší byt. Jo, najdu. Ale není to tak jednoduché. Nájmy jsou moc drahé, vždyť víš. Erdale? Chci ti něco říct. Ta zástavba v Čadebostaně, kterou si postavil. No? Dej mi tam jeden byt. Dobře. Vážně? Jasně. Dej 85 tisíc dolarů a ten byt bude tvůj. Selmo? Prosím? Až se pan Mustafa trochu zabydlí, ať přijde za mnou. Popovídáme si o Biniapi. Dobře, pane Erdele. Co je? Co? Povídej. 85 tisíc dolarů? Dal jsem ti slevu ze 150 tisíc. Ve skutečnosti jsou takhle drahé. Co se tak tváříš? Proč bych ti měl dát milionový byt zadarmo? Kdo jsi? Podáte prst a oni vám utrhnou celou ruku. Ale to, co mi řekla Šeherezáda, mě mrzí, pane Onure. Máte pravdu, ale neřekl jste jí, že jste jim dal peníze, aby si našli byty. Ani já o tom nevěděl. Měl jsem jí to říct? Od Šeherezády jsem čekal, že se zeptá, kde je pravda. Nezeptala se. Řekla, že to ode mě nečekala. Odsoudila mě a odešla. To od ní nebylo pěkné. Měla se zeptat. Od včerejška na to stále myslím. Trápí mě to. Šeherezáda mě už zná. Myslel jsem si, že pochopila, že mám svědomí. Ale opak je pravdou. A to mě trápí nejvíce. Neberte si to tak, pane Burhane. Ano, Šeherezáda někdy mluví bez rozmyšlení. Ale bohužel neznala pravdu. Není to moje věc. Ale nemusel byste se na ní tolik hněvat. Já se na ní nehněvám, pane Onure. To bych nemohl. Je to moje dcera. Copak se může otec hněvat na dceru? Jak mi vyhasl oheň. Eli, dones zapalovat. Ano, pane Burhane. Dobrý den. Vítejte. Děkuju. Thank you.
paní Fizun. Dobrý den. Myslela jsem, že tu nejste. Maluju, nemohl jsem otevřít. Pojďte dál. Ne, nebudu vás vyrušovat. Vůbec mě nerušíte. Prosím. Promiňte, mám tu nepořádek. Nemáte. To nevadí. Připravuji novou výstavu. Neměl jsem čas uklidit. Ano. Prosím, sedněte si. Děkuju vám. Představovala jsem si to tu jinak. Je to tu pěkné. Čekala jste něco neútulného? Ale to ne. Já ani nevím. Vypadá to tu jako v bytě. Je to byt. Žiju tu. Vážně? Káva už bude. Já se nezeptal. Chcete radši čaj? Ne, kávu. Buďte tu jako doma. Hned přijdu. Citronový neměli. Nerozumím. Neměli citronový. Jen čokoládový. Doufám, že bude dobrý. Určitě. Nedělejte si starosti. Prosím. Jaké starosti? Donesu kávu. Čancel, kde je prášek na praní? Bude někde u pračky, mami. Tam jsem už hledala. Mami, rychle! Čancel, co se děje? Je mi zlé. Počkej, nehýbej se. Začaly kontrakce. Co budeme dělat? Uklidni se, zavolej Jamana. Dobře. Dej mi to. Na. Rychle.